Dobré ráno všem, dneska nás čeká výlet do obrovského podzemí v Redcastlu. Ty vole, to bude zase píčovina. Zde si rozdejte program, který dneska budeme dělat. Tak juchu na výlet. Podle mě to bude zase úplně nějaká další blbost. Jo, ale zase si vím, že pod naším městem je obří podzemí, o kterém skoro nikdo neví. Já se na to docela těším. Ty drž hobo. Děti, buďte potichu. Tak jo, děti, tohle je paní, která nás dnešní podzemím provede. Dobrý. Tak jo, tak můžeme jít dovnitř. Toto je naše recepce, kde se shromažďují všichni lidé, co toto podzemí chtějí navštívit. Jay, já tě slyším. Tak jo, děti, tohle to je mapa našeho podzemí v Redcastlu. No a jestli vám to teď pan učitel dovolí, tak si můžete dát rozchod. Jo, klidně utíkejte. Jako nejdřív jsem si myslel, že to bude nějaká úplná sračka, ale jak jdem tady hloubš, tak se začínám docela bát. Co se to sakra právě teď stalo? Kurva, utíkej! Myslím, že jsme ho setřásli. Ty kráso, on omdlel. Co se to sakra děje? Počkejte! A kurva.